tools of creation. I am the Thunder King! So, it has come to this. From my realm, insects! Historie Dungeonů a Raidů ze hry World of Warcraft. Vítám vás lidi u nového dílu z naší série Historie Dungeonů a Raidů, ve kterém se podíváme na všechny možné dungeony a taktéž raidy ze hry World of Warcraft a kompletně si popíšeme její historii a vše, co o nich víme. Dnes máme na tématu prastarý titánský komplex, který se jmenuje Uldaman. A vzhledem k tomu, že tahle epizoda by byla příliš krátká, kdyby popsal pouze samotný dungeon, jaký tam jsou bosáci a všechno podobné, jak to dělám normálně, tak jsem se rozhodl, že sem dám celý příběh závěrečného bose tohle dungeonu, který se jmenuje Arcadas. Já si tedy myslím, že už to nemusíme zdržovat a pojďme se vrhnout na samotnou historii tohle dungeonu. Uldaman je prastarý titánský komplex, který se nachází uprostřed pohoří jménem Khaz. A byl zapomenutý po tisíce let, než na něho narazili trpaslíci, kteří zde začali dělat archeologické sítě. Tyhle sítě vedly k objevení právě tohle masivního komplexu jménem Uldaman, ve kterém našli novou rasu, která se jmenuje Trogové, což jsou vlastně malé původní kamenné stvoření, které vytvořili titáni na to, aby jim mohli sloužit, ale bohužel byli prohlášeni za selhání. Titáni proto zopakovali pokusy, než se dostali ke stvoření, které se jmenují Erthen, což jsou předchůdci trpaslíků. A ty měli poté sloužit po boku kamenného dozorce, který se jmenoval Arcadas, a měli strážit takzvané disky Norganona, ke kterým se dostaneme o něco později. Bohužel těhle disků si v jeden okamžik všimnuli trpaslíci Dark Iron Clanu, neboli trpaslíci temné ocely, kteří začali pomaličku na tenhle komplex útočit, aby se zmocnili právě tohle mocného titánského artefaktu. Ale to se jim samozřejmě nikdy nepodaří. Jsme to proto právě my, náhodní cestovatelé a taktéž hrdinové, levelu 37 až 40, kteří se mají vydat pro tenhle mocný artefakt a donést to branu Bronzebeardovi. Do naší cesty se avšak postaví spousta nepřátel, mezi které patří i bosové tohle dungeonu, kteří se jmenují jako první Raveloš, což je vlastně trog, který je prohlašován za zloděje, anebo taktéž archeologa, což už tak je poměrně velký úspěch na stupidní stvoření, jako jsou trogové. Dalším bosem jsou poté tři trpaslíci, kteří se nazývají ztracení vikingové a jejich jména jsou Olaf, Erik a Baylock. Tihle trpaslíci původně patřili do takzvané Explorers League, česky přeložitelné jako Liga průzkumníků, a dostali od nich kontrakt, že mají pročistit celou cestu Uldumanu právě pro různé vědce a taktéž podobné postavy mezi trpaslíky, aby se mohli dostat v bezpečí do těchto tunelů. Bohužel tahle trojice se ztratila a nyní čekají v těchto tunelech a bojují proti čemukoliv, na co narazí. Kromě toho, tahle trojice je taktéž reference na hru od Blizzardu, která vyšla roku 1993 a popisovala cestu právě těchto tří vikingů. Nyní ale k dalšímu bosovi, kterým je Ironaya. Tohle je obří bronzová titánská dozorkyně, která měla následovat Tyra na jeho cestě do Uldamanu, ale o tom si řekneme, až budeme probírat příběh Arcadasa. Nyní se ale pojďme podívat na dvojici bosů, který se jmenují Ancient Stone Keeper a jako druhý Obsidian Keeper. Tihle dva obří golemové byli vytvořeni na to, aby hlídali právě Arcadasa společně s Ironaya od jakýchkoliv nepřátel, kteří by chtěli vkročit do Uldumanu. Bohužel jeden z nich byl skorumpován a tím je právě Obsidian Keeper, taktéž nyní známý jako Obsidian Sentinel, o kterém si elf Auren a taktéž trpaslík Kant myslí, že byl skorumpován sílou prastarých bohů, ale to bohužel nikdo neví. Nyní tedy k dalšímu bosákovi, který se jmenuje Galgan Farhammer, což je senátor, který byl poslán císařem Thorisánem z hlavního sídla trpaslíků temné oceli, který se jmenuje Shadowforge, aby dohlížel na všechny operace, které se odehrávaly v Uldumanu. Nyní už ale můžeme k předposlednímu bosovi, který se jmenuje Grimlock, a je to Trog, který se dostal na opravdu vysokou pozici všech trogů, především díky své síle a také schopnosti trénovat smrtící bazilisky, kteří dokážou proměnit svého nepřátele v okamžik na kámen. Nyní se ale můžeme podívat na posledního bose, a tím je právě Arcadas. Tenhle titánský dozorce byl vytvořen kdysi hodně dávno během Černé říše, když mu titán Khazgoroth dal část své síly, aby bojoval společně s Freyou proti uvězněnému Element Lordu, která se jmenovala Matka Therazan. Tihle dva byli samozřejmě úspěšní a Arcadas měl poté bojovat proti rase Kiraji, kdy skolaboval spoustu důležitých tunelů, které měly pod zemí, čímž ji dostal nahoru na zem, kde ji mohl v pohodě porazit. Arcadasův příběh ale pokračuje mnohem později, až v době, když je titánský dozorce jménem Loken ve městě Ulduar skorumpován šepoty prastarého boha Yoxarona, což vede Arcadasa k útěku z Ulduaru společně s Tyrem a taktéž jeho přítelkyní, obrovskou titánskou dozorkyní Ironaya, do hor Stormpeaks. Společně s nimi ale taktéž cestují ještě nějaké rasy, jako jsou třeba Vrykulové, Mechagnomové, Erdnové a podobní.
V téhle lokaci Arcade společně s Terem vytvoří mocný štít, který darují jednomu z nejvěrnějších Vrykulů, který se právě podílel na odhalení zrady Lokena, a jmenuje se Truth Guard. Arcade se má ale poté opět vydat zpátky do Ulduaru, aby ukradnul tzv. Disky Norganona, ze kterýma poté společně se svojimi přáteli uteče na jih. Loken to samozřejmě jen tak nenechá a pošle za nimi dva mocné generály z rasy Kathraxin. Tihle dva mocní generálové jsou naštěstí zastaveni Tyrem, který se rozhodne obětovat na to, aby Arcade společně s disky Norganona a taktéž Ironaiou mohli utéct právě do Uldamanu. Poté co Tyr padne, Vrykulové mají uctít jeho památku a proto pojmenují lokaci, ve které padnul, právě po něm. A tak vzniknul Tyris Fall, neboli Tyrův pád. Arcade společně s Ironaiou se nakonec dostanou do Uldamanu, kde mají ulehnout do dlouhé hibernace společně s dalšími Erten, kteří se obávali právě nákazy masa neboli Curse of Flesh, společně s hrskou Mechagnomů, kteří se ale rozhodli, že neupadnou do téhle hibernace a budou se právě starat o spícího Arcadesa a taktéž všechny Erden. Bohužel tohle je všechno, co víme o těmhle titánském dozorci, a proto si pojďme říct něco málo o diskoch Norganona. Tohle byly masivní platinové disky, které zde zanechali titáni na to, aby zaznamenávali kompletní historii celého Azerotu. A to za účelem, když se titáni někdy v budoucnu vrátí, aby se mohli podívat právě na všechno, co se odehrálo, a poté prostě posoudit, jak se celému světu dařilo. K tomuhle ale samozřejmě nikdy nedošlo, když byl celý Pantheon vyzabíjen Sargerasem. Bohužel i přesto, že o těchto diskách víme opravdu spoustu věcí, tak většina je napsána v takzvaném RPG, což je oficiálně Blizzardem prohlášeno za neoficiální, neboli non-canon, a proto si to nebudeme zde rozebírat. Tohle bychom ale měli už opravdu všechno pro Uldaman a můžeme se vrhnout na outro. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, můžete zanechat like, a pokud jste zde nový, můžete dát sub, jelikož vydávám nové video každý den anebo obden, tak teď můžete zanechat dislike, napsat do komentáru, co se vám nelíbilo, co vám zlepšit anebo co vám točit příště. Takže myslím, že se uvidíme u další epizody a zatím...